counting on you, Commander. Good luck. Vítejte u recenze hry Titanfall Assault, která je dostupná zdarma pro Android i iOS. Hra na první pohled vypadá jen jako další strategie a kopie Clash Royale. A od pravdy takové tvrzení nemá daleko. Výsledný pocit ze hry je však výrazně jiný. Skoro bych si troufal říci, že je dospělejší, taktičtější a propracovanější. Jednotky také během bitvy neovládáte, ale při vyložení máte více možností. Navíc se nesnažíte jen zničit protější základnu, ale také zabírat důležité body. Jednotky se dělí na piloty, titány a podporu. Titáni útočí předně na základnu, piloti běhají po mapě a podpora drží určenou pozici. Piloti jsou vysazováni a titáni seskakují rovnou z nebe. A se stejným efektem jako v původní hře. Dokonce i onen plynulý pohyb je tu zachován v podobě komplikované mapy plné překážek, které piloti mohou překonávat. Ať už hrajete na ničivou sílu nebo chytré obsazování bodů, strategie má význam a roli hraje i sestavování týmu. Každý typ jednotky se totiž chová trochu jinak. Zatímco bitvy obsahují spoustu unikátních prvků, free-to-play model je víceméně převzat od konkurence. Také čekáte na odemčení beden, vylepšujete jednotky sbíráním karet a podobně. Nechybí ani týmy, úkoly nebo liga. Mobilní Titanfall je velmi slušným překvapením. Mapy jsou komplexnější než u konkurence a bitvy jsou také o něco delší a komplikovanější. Ke konci mohou být ale velmi nepřehledné. Přesto 3D grafika vypadá dobře a 90% času byste se neměli ztrácet. Prvků se od konkurence půjčovalo hodně, především ve free-to-play systému. Jako celek však hra jednoznačně stojí za doporučení. A pakže plechoví titáni z nebe nepadají.